Navštěvují naši planetu bytosti z kosmu? Pokud ano, jaký je jejich vzhled? Podobají se člověku nebo se od něj výrazně liší? Svědčí o nich jen náboženské mýty a starověké legendy nebo i zcela konkrétní soudobé důkazy? Je stoupající počet pozorování neznámých létajících objektů předehrou nového kontaktu? Stojíme na prahu rozhodujícího setkání s obyvateli jiných světů? Oblohu nad zalesněnými pahorky poblíž jihočeské vesnice Brloch již několikrát prozářila jasná světla neznámých létajících objektů. Na jaře roku 1999 se jedno z těchto tajemných těles objevilo znovu. Manželé Marta a Roman Kockovi si na tento okamžik dobře vzpomínají. 27. března, kolem 7. hodiny večer, jsme si dělali s manželkou a s dětma ohniček na zahrádce a opěkali jsme si špekáčky. A díváme se po obloze, najednou vidím takový velmi zvláštní světlo, velmi jasný a veliký, který se přibližovalo k nám hrozně rychle. Najednou se zastavilo, hned jsem na to upozornil manželku a i děti se toho všimli. Tak jsme poslali staršího syna Vaška, kterému 12 let, po dalekohled. A začali jsme těleso pozorovat. Když jsme se na to dívali, tak jsme říkali, to se nepatří, to je něco jiného, to není planeta, to není hvězda, to není letadlo. Objekt se podařilo natočit videokamerou. Rodinu překvapila jeho neobyčejná svítivost. Ono to vypadá, jako kdyby tam nastal výbuch v ten moment. Jo, bylo to strašně intenzivní světlo, jako halogenové světlo. Mělo to elipsovitý tvar. Opravdu to mělo takovou jako elipsu. Tisk, který o neobvyklém úkazu obšírně informoval, zachoval neutrální stanovisko. Astronomové vyslovili domněnku, že Kockovi natočili Venuši. Tato planeta se ale ve stejný okamžik nacházela výše a jižněji na obloze. Navíc svědci zaznamenali zcela zřetelné pohyby tělesa. U tohohle byly úplně strašidelné ty pohyby, kdy se to prostě přiblížilo, zvětšilo a zase se to vzdálilo. Jo, to bylo očividné i pohledem, dalekohledem, na všem. Jo, ale když se na to člověk koukal jenom očima, tak to bylo jako hrozně rozdílný. Když se to přiblížilo, tak to mělo obrovskou velikost a když se to zase vzdálilo, tak z toho byla jenom taková tupka. Záhadné objekty na obloze vyvolávaly od nepaměti posvátnou hrůzu. Naši předkové je považovali za zlověstná znamení, přesto je dokázali popsat naprosto přesně. Klimatolog Jiří Svoboda z Prahy zkoumal změny podnebí v Evropě. Ve své databázi shromáždil na 14 000 archivních informací. Mnohé z nich přinášejí vzrušující svědectví o pozorování rudých létajících předmětů ve tvaru koule. Ty ohnivé koule, prostě, ty naši předkové dokázali docela přesně rozlišit od meteoritu nebo bolidu, protože ten bolid tam měl vteřinové trvání na té obloze. Maximálně to šlo do 10 vteřin, víc to nemohlo být. Zatímco tyto ohnivé koule, ty jsou popisovány jako jevy, které mají na té obloze, byly v minutách. A to už jaksi nebylo samo sebou, protože meteor tam blikne, zazáří, zasne. Tyhle ty ohnivé koule se pohybovaly po obloze sem a na zpátek poletovaly. A těch záznamů těch ohnivých nebo ohří koulí je poměrně dost. Od klasických meteoritů se pozorované předměty lišily nejen délkou výskytu na obloze a zjevnou schopností manévrovat, ale také rozdílnými tvary. Důležitou roli hrály i rozměry. Popisovaná velikost se osciluje vlastně od velikosti prostě malé kouličky až po teda obří koule, které zabíraly třeba
15 až 20 stupňů na obloze, což je dost, některé ty svítící ohnivé koule jsou popisovány v velikosti měsíce. Čili to už byl jev teda na svůj důvod naprosto jaksi nevídaný, dost bych řekl takový zajímavý a především vysoce podivný. Jak dokazuje tento historický leták, válcovitá tělesa a rudé koule poletovaly v roce 1561 nad Norimberkem. O 5 let později udivila obyvatele Bazileje celá flotila tentokrát černých, kulovitých vznášedel. Kresba v arabské kronice z 15. století zaznamenává přelet raketě podobného stroje nad Blízkým východem. A prastarý náčrt tohoto stíhačku připomínajícího letounu zdobil lávový kámen na Havaji. Na stěnách více než 3000 let starého chrámu v egyptském Abydosu se nacházejí reliéfy vznášedel, která se téměř neliší od dnešní podoby letadel a vrtulníků. To rozhodně nemohly být neznámé atmosférické jevy. Oblohu zcela jistě křižovala uměle vyrobená plavidla. Výskyt mimozemských létajících objektů je znám již několik tisíc let. Stamiliony hinduistů dodnes uctívají bohy, kteří brázdili hlubiny vesmíru na strojích rychlejších než tok myšlenky. Jak vyprávějí texty prastarých posvátných hymnů, některé z těchto kosmických lodí dosahovaly velikosti menšího města a dokázaly překonávat obrovské vzdálenosti. Jiné sloužily k válečným účelům nebo k obchodním výpravám. Menší nebeská plavidla, která mohla přistávat na zemi, byla nazývána Viman nebo Ratha, což původně znamenalo rychle létající předmět. Většina z nich startovala kolmo nebo používala podvozek ze tří kol, která byla za letu vtažena dovnitř. Vimany se různily svým tvarem, způsobem pohonu i manévrovacími schopnostmi. Indický národní epos Mahábharáta se o těchto tajemných strojích zmiňuje více než 40krát a popisuje i s četnými technickými detaily. Jejich podobu nacházíme také v architektuře četných svatyní na území východoindického státu Orissa. Většina z nich je přesnou kopií létajících vozidel bohů. Chrámové město tak připomíná obrovský raketodrom. Některé napodobeniny nebeských plavidel mají vysoký válcovitý trup. Na bocích nosného tělesa visí menší válce snad motory nebo nádrže na pohonné hmoty. Jiné disponují stupňovitou základnou, na jejímž vrcholu je posazena jakási kupole. Mohla to být kabina pro posádku nebo výsadkový modul se samostatným pohonem. Tuto hypotézu podporují i obrázky sekty Čitrakárů, na nichž zcela zřetelně rozeznáváme letící disk s tryskami v spodní části a s kupolí pro pasažéry nahoře. Snad vůbec nejstarší zobrazení létajícího stroje bylo nalezeno v Jordánsku. Jeho objev je spojován s jednou z nejtajemnějších událostí v dějinách lidstva. Jak vypráví biblická legenda, v blízkosti Mrtvého moře stálo kdysi pět měst. Sodoma, Gomora, Sebojím, Adma a Soár. Jejich obyvatelé byli nesmírně prostopášní, ukrutní a zlí. Hora jejich nepravostí vyvolala boží hněv. Hospodin se rozhodl smést tato města z povrchu země. Jediným, kdo měl zůstat ušetřen, byl Lot a jeho rodina. Večer před osudným dnem k němu přišli boží poslové, aby jej varovali a odvedli do bezpečí. Lot se vzpouzel, ale nakonec se svou ženou a oběma dcerami uprchl v doprovodu těchto tajemných bytostí do městečka Soár, které tak jediné přečkalo zkázu. V ekumenickém překladu Bible v první knize Mojžíšově se o tom píše. Slunce vycházelo nad zemí, když Lot vešel do Soáru. Hospodin začal chrlit na Sodomu a Gomoru oheň a síru, od něho z nebes to bylo. Pak podvrátil ta města i celý okresek a zničil všechny obyvatelé měst i co rostlo na polích. Lotova žena šla vzadu, ohlédla se a proměnila v solný sloup. Za časného jitra se Abraham vrátil k místu, kde stál před Hospodinem. Vyhlížel směrem k Sodomě a Gomoře a spatřil, jak po celé krajině toho okresku vystupuje ze země dým
jako dým z houtě. Již na sklonku 50. let bylo vysloveno podezření, že zánik Sodomy mohl být dílem mimozemské civilizace. Nedávno tuto domněnku podpořil velmi zvláštní nález. V Jordánsku byla objevena prastará malba. Podle archeologů zobrazuje kříž. Nemohla by však představovat něco zcela jiného. Dívejme se pozorně. Z dlouhého štíhlého trupu vystupují křídla, která jsou na koncích obtěžkána masivními válci. Aby nebylo pochyb, že jde o motory, vycházejí z nich lehké obláčky z plodin. Dolní část trupu přerůstá do deltovitého křídla. Také oba jeho boční vrcholy nesou ony zvláštní trubice a navíc za zádí se vinou dvě dlouhé vlnité čáry. Co tím chtěl autor naznačit? Nemohly by to být stopy, které někdy na blankitné obloze zanechává přelétající letoun? Celý výjev vyvolává tento dojem. Zdá se nám, že vidíme letadlo s kouřícími motory. A to je problém. Malba je stará tisíce let. Kámen byl nalezen v klášteře svatého Lota v horách na jordánském pobřeží Mrtvého moře. Toto místo, stejně jako zachráněné městečko Soár, je vyznačeno v nejstarší známé mozaikovité mapě Palestiny pokrývající podlahu kostela svatého Jiří v Madabě. Klášter leží přímo nad jeskyní, v níž se usadil Lot se svými dcerami po zkáze Sodomy a krátkém pobytu v Soáru. Je tedy autorem malby samotný Lot? A pokud ano, proč zanechal ve svém úkrytu zrovna tento odkaz? Přiletěli v podobném stroji jeho zachránci a on tak chtěl vyjádřit poděkování za životy své rodiny? Nebo právě takovéto letadlo zničilo hříšná města a obraz je tedy varujícím mementem? Ať tomu bylo jakoli, a aniž bychom chtěli vyloučit zásah boží vůle, zdá se, že v období zničení Sodomy se nad ní pohybovaly létající stroje. Podivuhodnou ozvěnu dalšího biblického mýtu jsme nalezli až v tisíce kilometrů vzdáleném Mexiku. V podmanivě krásné části zdejší Vysočiny se rozkládá Cacachtla. Původ tohoto velkolepého sídla je obestřen tajemstvím. Snad jej založil národ Olmeka Xicalanca. Zdi labyrintového paláce zdobí nádherné malby. Většinou zobrazují zcela konkrétní historické události. Často zde vidíme navýsost věrně a dramaticky stvárněné bitvy v rozhodujícím okamžiku. Jaguáří muži se utkávají s ptačími bojovníky. Čelenky, vesty, bederní roušky, zbraně, to vše naprosto přesně odpovídá dobové realitě. A mezi tím vším se vznáší disk z kopulí, za jehož průhlednou stěnou sedí mohutný bílý muž v šarlatovém rouchu. Hlavu mu pokrývají rudé vlasy a tvář zdobí hustý vous. To není výjev, který by sem patřil. To je kukaččí vejce. Kdo asi na nás shlíží z paluby tohoto unikátního létajícího stroje? Archeologové nabízejí zdánlivě jasnou odpověď. Jde o Quetzalcoatla, spodobněného jako bůh deště Ehekatl. Můžeme toto tvrzení přijmout s klidným svědomím. Naskok jsme se přenesli do Teotihuacana, proslulého města bohů. Právě zde je jedna z nejvýznamnějších svatyní zasvěcených Quetzalcoatlovi. Jeho uctívání je známo již z raných dob mexických civilizací, ale teprve za panování Aztéků se stal jedním z nejvyšších bohů stvořitelů a začal být spojován s Venuší. Jak dokazují jeho četné sochy a reliefy z Teotihuacana a dalších pyramidových chrámů, Quetzalcoatl býval zobrazován především v podobě opeřeného hada, tedy s dlouhým plazím tělem a obrovskou, někdy přátelsky a jindy výhružně se tvářící zubatou tlamou. Toto tajemné stvoření již na první pohled nemá mnoho společného s obrazem v Cacachtle. V Tule, v této svatyni proslulé obrovskými sochami Atlantů, působil v 10. století další Quetzalcoatl.
Tentokrát to byl člověk z masa a kostí. Učitel umění, moudrý zákonodárce, soudce, velekněz a především odpůrce lidských obětí. Tento teokrat měl prý bílou pleť a tvář pokrytou hustým vousem. Nosil zvláštní úbor a gumové boty. Našli jsme tedy konečně předobraz tajemného boha z Kakachtly? Pravděpodobně ne. Malba se zdá být starší než doložené zmínky o bílém knězi Stuli. A pak je zde onen záhadný létající stroj. Ve všech legendách o Quetzalcoatlovi není jediná zmínka o tom, že by se dokázal pohybovat vzduchem. Realita výjevu z Kakachtly je jiná. Pilot sedí v letícím disku, pod ním šrotují čtyři kola v poloze, která neodpovídá žádnému známému způsobu pohybu. Otáčejí se a zároveň jakoby se posouvala a vcházela do sebe. Nesetkali jsme se již někde s podobným popisem? Starozákonní prorok Ezechiel pozoroval zvláštní létající objekt poháněný čtyřmi koly. Třpitila se jako chryzolit a všechna čtyři se sobě podobala. Jejich vzhled a vybavení se jevilo tak, jako by bylo kolo uvnitř kola. Když jela, mohla jet na všechny čtyři strany a při jízdě se nezatáčela. Ezechiel dále sděluje, že nahoře byla klenba a v ní křeslo. A na té podobě trůnu, nahoře na něm, bylo cosi, co vypadalo jako člověk, říká doslova. Ne, to není vylíčení Boha. Ezechiel by jistě o nejvyšší bytosti nehovořil jako o něčem, co připomíná člověka. Spíše se zdá, že popisuje létající stroj, v jehož kopuli seděla humanoidní bytost. Je malba v Kakachtle svědectvím o obdobném setkání? Zdobí stěny paláce vyobrazení stejné mimozemské civilizace, jaká navštěvovala Blízký východ? Nebo je to dokonce portrét samotného Ezechiela? O němž víme, že byl přenesen do vzdáleného neznámého chrámu pod Velkou horou. Tato spekulace se nemusí utápět v hlubinách nepravděpodobnosti. I v novodobějších náboženských textech a chrámových obrazech nacházíme odlesky podobně tajemných přeletů. Především pravoslavné kostely udivují svými neobvyklými malbami, které, i když jsou několik století staré, oplývají neobyčejnými technickými detaily. Nejproslulejší z nich je freska z kláštera Desany na území bývalé Jugoslávie. Nad městem se vznáší plavidlo připomínající sputník. Z trysek v zadní části vycházejí záblesky ohně a kouř. Freska vznikla ve 14. století. Co asi bylo její předlohou? Na této tisíc let staré malbě z Gruzie létající talíře sledují ukřižování Krista. A na středověké tapisérii vidíme na obloze tmavý disk s kupolí. Je to jen fantazie autora nebo odraz neobyčejného, ale reálného úkazu? Baliské údolí v centrální části západního Iriánu obývá kmen Dany. Jeho příslušníci žijí dodnes jako v době kamenné. Přesto mají jistou povědomost o některých technických zařízeních. Podle dochované legendy předky Daniů navštívili tajemné bytosti z hvězd. Tito neznámí tvorové se spustili z nebe v kulatých korábech, používali zbraně, kterými byli schopni zabíjet na dálku, měli nezvyklé šaty a ovládali spoustu dovedností. Když odletěli zpět, zůstalo po nich několik předmětů, které jsou dodnes uschovány v utajované jeskyni. Místní šamani je využívají k obřadům pro udržení vesmírného řádu. Odkud se u tak primitivního kmene vzala obava o osud kosmu, nevíme. Stejně tak zůstává utajeno, kým byli nebeští cizinci. Asi 150 kilometrů od jihoperuánského města Arequipa se rozkládá nehostinná pouštní krajina Toro Muerto. Již dávno před Inky zde sídlili Indiáni, pak se život doslova vypařil. Pod doběla rozpálenou oblohou se dnes line mrtvá a ponurá země. Jen na plochých kamenech a skalních stěnách zůstala zachována ozvěna starých časů.
Tisíce rytin nabízejí témata rozmanitá jako život sám. Najdeme zde divoká zvířata a ptáky, četné symboly slunce a dalších kosmických těles, geometrické znaky, zvláštní plavidla s okénky a tryskami a raketám podobné stroje. Najdeme zde také obrovské množství podivných postav. Mnohé z nich připomínají astronauty ve skafandru. V jejich blízkosti téměř vždy stojí vozidlo s roztaženými anténami. Mohutný cizinec je obklopen houfem spoře oděných domorodců. Všichni mají rozevřené paže, jako by chtěli návštěvníka přivítat a prokázat mu zbožnou úctu. Dokázala to vše vytvořit pouhá představivost indiánů, anebo sledujeme záznam převratné prastaré skutečnosti? Přistáli právě zde vyslanci z jiných světů? Výjevy z Toro Muerta nejsou ojedinělé. Jejich obdobu nacházíme po celém světě. Australští domorodci, přestože samotní chodili téměř nazí, malovali ve svých skalních svatyních božstva v nadýchaném oděvu a se svítícími helmami na hlavách. Takzvaní duchové z doby snění byli považováni za kosmické božské bytosti, které původně žily společně s lidmi na Zemi a později měli za úkol chránit lidstvo a dohlížet na jeho vývoj. V Mexiku byly vykopány působivé sošky v přilbicích, na nichž lze rozeznat skleněné průzory. A tyto hlavy na zdech majských staveb také silně připomínají astronauty. Zvláštní zářící figury vzrušují i návštěvníky Val Camoniky. Tato půvabná horská krajina na severovýchod od Milána je obrovskou prehistorickou galerií. Na skalních stěnách je vyryto více než 300 000 prehistorických kreseb. Mezi nimi se nacházejí figury lidem podobných tvorů v kulatých přilbách, z nichž vychází proud paprsků. Je to sluneční odraz od kovového skafandru anebo umělá záře. Bytosti v rukou svírají neznámé předměty. Nad některými z nich jsou zřetelné vrtule nebo kruhová vznášející se tělesa. Místní legendy se jen hemží odkazy na cizince z nebes. Kresby postav v kulatých přilbách zdobí četné skály i v Africe. Jejich podoba se skafandry současných astronautů je neuvěřitelná. V mexické Laventě je naprosto přesně zachycen pohyb ve stavu bez tíže. Postava ve skafandru se vznáší ve vzduchu v poloze, jakou důvěrně známe ze záběru kosmonautů na orbitálních stanicích. Odkud asi získal autor reliéfu tuto jedinečnou zkušenost? A proč právě v Mexiku se již v dávnověku zrodil unikátní rituál létajících indiánů? Pětice odvážných mužů se vyšplhá na 30 metrů vysoký sloup, jehož vrchol je opatřen otáčivou konstrukcí. Po připoutání lanem a vykonání nezbytného náboženského obřadu se čtyři z nich vrhnou do prostoru. Zavěšeni hlavou dolů a s rukama široce roztaženýma, celkem 13krát obletí sloup, než se opět dotknou země. Riskantní sled z výšin připomíná příchod čtyř bohů, kteří, jak vyprávějí legendy, přiletěli z kosmu a v rolích nebeských učitelů předali tehdy ještě notně primitivnímu lidstvu své vědomosti. Podobu cizinců z hvězd nám přibližuje unikátní objev v Monte Albánu. Toto více než 25 století staré kultovní město se rozkládá v malebné horské vysočině nad prostorným údolím Oaxaky. Na ploše 40 km čtverečních nacházíme chrámy, paláce i honosné pohřební komory. Jejich stěny jsou často zcela pokryty malbami, v nichž historikové rozpoznávají stělesnění bohů. Jedna scéna nám doslova vyrazila dech. V bizardním průvodu kráčí několik osob.
Většina z nich má lidské rysy a tradiční úbor. Uprostřed se téměř ztrácí malá postava humanoida. Velmi výrazné oči hledí spod průzoru přilby skafandru, která je soupravou hadic, propojena s dýchacím přístrojem či snad zásobníkem potřebného plynu na zádech. Neobyčejný vzhled bytosti a její zvláštní výstroj připomínají spíše ilustraci soudobého vědecko-fantastického románu než starověkou malbu a kladou před nás neodbytnou otázku. Setkali se obyvatelé Monte Albánu skutečně s tímto nepozemským tvorem? Pokud ano, kým byl? Odkud přiletěl? A jaké bylo jeho poslání na Zemi? Vrátil se po skončení své mise zpět na svou planetu, nebo je pohřben zde? Podaří se nám někdy objevit jeho ostatky? Piloti malých letadel objevili na několika místech peruánského a chilského pobřeží až 60 metrů vysoké rytiny podivných obrů, které domorodci obvykle spojují s kosmem. Hranatou postavu nesou neúměrně dlouhé končetiny bez kolen. Z hrudi vycházejí jakési trubice. Vypadá to jako otevřená krabice s elektrickým rozvodem, z níž čouhají neukončené kusy vedení. Zatím se nikomu nepodařilo vysvětlit, proč zařízení na hrudi tolik připomíná vybavení současných kosmonautů. Technické prvky zaznamenáváme i na výstroji tajemných postav na více než 2300 let starých tkaninách z Paracasu. Zatímco lidé jsou zde zobrazeni poměrně věrně, opodál stojí jakoby počítačem narýsované hranaté bytosti. I když v detailech se od sebe liší, jejich těla jsou poskládána z naprosto shodných téměř stavebnicových prvků. Již na první pohled je každá z nich spíše mechanickým zařízením, strojem, než živým stvořením. Součástí dalšího výjevu jsou podivné figurky trpaslíků vybavených tryskami. Je to součást výstroje, která umožňovala volný pohyb vzduchem? Podobu robotů mají i unikátní božstva namalovaná na skalní stěně v Udymě. Monstra s trupem jako krabice se posouvají na hranatých nohou s malými podvozky. Absolutně rovné ruce jsou na těle zavěšeny prostřednictvím velkých kloubů. Do východoindického města Puri proudí neustále davy poutníků, aby se poklonili jednomu z vůbec nejpodivnějších bohů na světě. Zatímco ostatní z desítek místních svatyní smíte bez potíží navštívit, vstup do tohoto mohutného chrámu je vyhrazen pouze hinduistům. V jeho útrobách jsou uloženy posvátné sochy Jagannátha a jeho dvou sourozenců. Původ tohoto neobyčejného boha se utápí v hlubinách zapomnění, stejně jako zdůvodnění, proč má tak zvláštní vzhled. Jak dokazují četná vyobrazení, Jagannáth má podobu robota. Na zavalitém trupu bez nohou sedí hranatá hlava s talířky neobvykle velkých očí. Paže, či spíše jakési pahýly bez dlaní, vyrůstají rovnou z hlavy. Tvář tvoří tři ostřelomené stěny. Hranatost a přemíra rovných ploch vyvolávají dojem stroje. Jméno Jagannáth je odvozeno od pojmu pán vesmíru, nebo také pán či bytost z vesmíru. Kult jeho uctívání sahá pravděpodobně až do doby kamenné. O zrození či příchodu Jagannátha se dochovaly odlišné pověsti. Podle jedné její místní rybáři nalezli vyplaveného moře. Jiná verze hovoří o temně modrém tělese, které spadlo z nebe. Historikové naznačují, že to byl velký meteorit, ale dodnes po něm nenašli ani stopu. Nesnad proto, že se tento létající stroj i s posádkou vrátil zpět na oblohu? Obrázky sekty Čitrakárů podporují tuto hypotézu. Jagannáth a jeho sourozenci stojí v objektu ve tvaru rakety.
Autor na stroj nezapomněl přimalovat malá mávající křídla, aby zdůraznil let vzhůru. Jsou to smyšlené náboženské výjevy nebo konkrétní zpráva o návštěvě odjinud? Šokující odpověď přinesl rok 1988. V lesích poblíž České Lípy Zdeněk Bufka vyfotografoval tajemné stvoření, které se nepodobá ničemu známému na Zemi a stejně jako bůh Jagannáth připomíná spíš robota než člověka. V září před 11 lety jsme si vjeli do těchto prostor s manželkou a s dcerkou. Jedno zářijové odpoledne bylo takové pěkné počasí. Měl jsem s sebou taky fotoaparát a pořizoval jsem tady několik snímků. No a jedním z těch snímků byl záběr na dcerku v lesním porostu, který potom se stal velmi zajímavým, protože po několika týdnech, když jsem obdržel diapozitivy, tak jsme si všimli, že v prostoru za dcerkou je jakýsi neznámý, tajemný předmět, který jsme si nedovedli tedy vysvětlit, jak se na diapozitivu objevil. Mezi stromy za děvčátkem se vznáší temná postava. Velká hlava je posazená rovnou na trupu s krátkýma nohama. Ruce nahrazují pahýly bez dlaní. Zvětšení a obrácení snímku odhalilo jakési zařízení držené na hrudi. Z čtvercové krabice vyrůstá mohutná hlaveň. Je to výzkumný přístroj nebo nebezpečná zbraň? Monstrum prokazatelně visí ve vzduchu vlastní silou. Zdeněk Bufka je veskrze pragmatický člověk. Vyučuje matematiku na střední škole v České Lípě. V okamžiku fotografování nic zvláštního neviděl. Nezvaného hosta na diapozitivu zaznamenal až při promítání. Na místo, kde záběr pořídil, se již několikrát vrátil. Dcera byla zhruba v těchto místech a já jsem tedy fotografoval z protější strany. Nakonec na tom diapozitivu je skutečně vidět i odlesk, odraz světla na uvedeném záhadném předmětu. Stíny tam jsou. Ten předmět jakoby skutečně zapadl tady do lesa, do té přírody. Máme tedy uvěřit, že záhadné stvoření slétlo z nebes na tuto mítinu? Odborníci vyloučili vadu materiálu. To, co na snímku vidíme, muselo skutečně lesem poletovat. Bytost má jasné obrysy. Její kovově lesklá hlava odráží přirozené světlo. Vše napovídá tomu, že jde o cosi neznámého, ale naprosto hmotného. Je to jeden z dalších vesmírných robotů. Antropologické muzeum v Mexico City vystavuje prastarou sochu stvoření s protáhlou hlavou ve tvaru trojúhelníku, výraznýma očima a s chobotem či trubicí dýchacího přístroje na hrudi. Dlouhou dobu se soudilo, že jde o postavu z mytologie, ale v říjnu roku 1976 byly nalezeny pozůstatky menšího neznámého tvora. Rekonstrukce jeho vzhledu prokázala nápadnou schodu s podobou sochy. Antropologové s rozpaky připustili možnost mimozemského původu. Výsledky vědeckého ohledání ale nebyly nikdy zveřejněny. Socha tak před nás nadále klade sérii znepokojujících otázek. Byla její podoba vytvořena podle zcela konkrétního vzoru? Lze vůbec připustit, že na naší planetě žili tvorové, o jejichž existenci jsme doposud neměli ani tušení? Některé další nevysvětlené objevy naznačují, že minulost mohla mít velmi překvapivou tvář. Malebná příroda většiny tichomořských ostrovů vytváří iluzi posledního ráje a oázy klidu a míru. A přesto právě zde se odehrávaly dosud nevyjasněné, znepokojující události a docházelo ke kontaktům s jinými světy. Místní legendy se jen hemží zprávami o nocích obsypaných hvězdami, za nichž sestupovaly z oblohy tajemné stvůry.
Domorodci na Markézách vyprávějí o příchodu malých dlouholebých bytostí z kosmu, které pobývaly určitý čas na Zemi a pak se opět vrátily na nebesa. Tito tvorové měli částečně jinou stavbu těla než lidé. Jejich výška nepřesahovala 1 metr. Na velmi krátkých sploštělých nohou, které se daly rozpoznat jen při chůzi, spočívalo tělo s poměrně dlouhýma rukama. Dlaně neměly samostatné prsty, tvořila je široká kožnatá plocha vystužená řadou kůstek z články. Holé hlavě vévodily výrazné, nepříliš přívětivé oči. Na jezeře Titicaca se dochovala podobná legenda. Indiáni vzpomínají na tvory, kteří přiletěli v stříbrně lesklém korábu, pocházeli prý z planety Venuše. Jejich krev se lišila od naší. Na rukou měli pouze 4 prsty spojené blánou. Na jejich neobvykle vysoké hlavě se zračily obrovské oči. Cizinci si za své sídlo zvolili jezero ležící výše než země, protože jim nejlépe vyhovovalo. Jezero Titicaca je skutečně nejvýše položenou vodní plochou na světě. Rozkládá se víc než 3800 metrů nad mořem. Tlak vzduchu je tam o polovinu nižší než při hladině oceánu. Sehrávala tato okolnost nějakou roli? Byl organismus 4prstých cizinců uvyklý jinému tlaku atmosféry, než je na Zemi obvyklé? A nebo potřebovali mít ve své blízkosti velkou vodní plochu? Legendu podporují četné archeologické nálezy. Na mnoha místech Peru byly objeveny malby, tkaniny a tisíce keramických nádob zobrazujících stvoření se 4 prsty. Královský rod Inků, aby prokázal svůj nebeský původ, deformoval novorozencům hlavy ve zvláštním lisu. Nepřetržitý tlak vytvořil po létech bolestivé procedury nezvykle podlouhlý tvar. V pouštní krajině poblíž proslulé planiny Nazca byly nalezeny lebky mužů, jejichž mozkovna je dokonce až 3x větší, než bývá obvyklé. Co asi stálo za dlouhé údobí utrpení? Byla to touha podobat se nadřazeným kosmickým bytostem s podobným tvarem hlavy? Zbožňování dlouholebých se rozšířilo doslova po celém světě. Tohoto bůžka uctívali ančtí indiáni. Naprosto stejné vyobrazení nebeské bytosti nacházíme v prehistorické osadě Tel Brak na Blízkém východě. Nejsou vysoké zaoblené čepice egyptských faraonů ozvěnou stejného úsilí nelišit se od bohů a tedy stvrdit privilegovaný nebeský původ? Stejnou otázku si můžeme položit nad stélou boha Bála z Ugaritu. Umělé prodlužování lebek praktikovali i mesoamerické civilizace. Na tomto majském reliéfu rozpoznáváme božstvo s protáhlou hlavou a jak jinak než se 4 prsty na rukou. A tento bůh ohně ze starého Mexika se prý snášel k zemi za úděsného rachotu a ze zádi vypouštěl plameny a kouř. Proč je vybaven 4 prsty, legenda nevysvětluje. Na hranici západoafrických států Mali a Burkina Faso žijí Dogoni. Jsou to většinou analfabeti, ale v jejich podivuhodných legendách nacházíme tak rozsáhlé a podrobné vědomosti o vesmíru, až to vyráží dech. Unikátní masky, taneční slavnosti, vyřezávané grafické symboly a ústně předávané texty udržují již po celá staletí uchvacující dědictví vesmírných předků.
Podle starého mýtu, u nedalekého jezera Debo přistála kosmická loď vyslaná k Zemi z daleké hvězdy. V 60 odděleních na její palubě se nacházelo vše potřebné pro rozvoj lidské civilizace. Bytosti, které Dogonům předali své znalosti, se jmenovaly Nomu. Jisté indicie naznačují, že jejich mateřským živlem byla voda. Prsty na rukou mezi prvními články měly spojené blánou. Od lidí se lišili především neobyčejně protáhlou úzkou hlavou, na níž zářily obrovské, šikmo uložené oči. A lavina zpráv o podobných stvořeních stále sílí. Vakarevareva na severním ostrově Nového Zélandu je skutečné peklo uprostřed ráje. Třpitivé gejzíry a malebná tyrkysová jezírka se zde střídají s nebezpečnými bahnitými propastmi. Půda se často chvěje a dojde-li k výbuchu, nastupuje invaze ohně, lávy a sirného dýmu. Již před tisíci lety se zde usadili Maorové. Příslušníci tohoto podivuhodného národa vynikajícím způsobem ovládají řezbářství. Jejich domy i lodě jsou bohatě zdobeny ornamenty, soškami bohů a výjevy z mytologie. Vzhled maorských figur je naprosto originální, nezaměnitelný a přesto svým způsobem uniformní. Jednotlivé postavy se vyznačují protáhlou, notně zašpičatělou lebkou, zobákovitým nosem, obrovskýma očima a pouze čtyřmi stejně dlouhými prsty spojenými blánou. Více než lidi připomínají vetřelce z vesmíru. I zde tedy objevujeme informace o bytostech s jinou stavbou těla. Je to pouze náhoda, že tvory s dlouhou lebkou a čtyřmi prsty zobrazovaly shodně desítky národů, i když je od sebe dělili 10 000 kilometrů a mnohdy i propast času? Kontakty s představiteli jiných světů nejsou jen ozvěnou minulosti. Naopak, jejich počet v současnosti nápadně roste. Na jaře roku 1999 byly z rušného centra Ostravy uneseny do neznámého létajícího objektu Danuše Bijálková a Danuše Jančíková. Odcházeli jsme do prodejny nakoupit, kam jsme se ale vůbec nedostali. Najednou jako nás ozařilo nějaké světlo z hora, přímo nad náma. Slunce ale přitom bylo jako níže na jiné straně. A to se to bylo takové jasné, prostě, že jsme obě dvě otočili hlavy nahoru. A viděli jsme nějakou takovou nejasnou postavu. Nemělo to oči, nos, nic. Koukalo to na nás dolů. A v ten moment se jako spustilo z toho vrchu nějaký takový světelný kužel a jel na nás. Já jsem na kolegyni zavolala, Danuš, počkej na mě. Nevím, proč, jestli to byl nějaký instinkt nebo něco, že mě jako chtějí jako vzít a nejí, nebo nedovedu si to představit. A v ten moment jsem cítila takový tlak na prsou, prostě jak jedu jako nahoru, jak by nějakým výtahem, nebo já nevím. Od té doby si nepamatuji nic. Já jsem se taky, říkám, zpamatovala, až jak jsem doma odemykala dveře, abych se dostala dom, jo. Já říkám, já jsem doma. Ale mezi tím, jako Danka říká, že si nepamatuje, co se s ňou stalo, jo, nebo kde byla, nebo co tohle. Já si pamatuju jenom to, že prostě jsem ležela na jakýsi posteli a nade mnou tři takové postavy, taky neurčitý, jo, prostě bez obličeje, bez tváře, bez ničeho, jo. O ničem se bavili a já jsem jim nerozuměla. Místo únosu je obklopeno věžovými domy. V jaké výši se tedy muselo vznášet záhadné těleso? Nevím, kolik to mohlo být metru. No tak je tak ty mraky nebo něco? No, to prostě, bylo níž, jo, to bylo níž, jako prostě, níž. Jo, prostě kužel takovej, jo, obrovský, já takovej, ne, že by byl žlutý, já takovej spíš jako do oranžova. No, a takový jako okýnka, jakoby, jo. To svítilo, jo. A, tak, a to svítilo, spoky. Jo, to tak jako prostě to, a pak jako prostě z toho ten kužel. A kužel světla a už nevím nic. No, nevíme jako nic. Obě ženy se vrátily zpět za více než 2 hodiny. Kde byly a co se s nimi celou tu dobu dělo, si nepamatují. Můžeme připustit, že za bílého dne a z hustě osídlené čtvrti
byly uneseny do UFO? Zní to šíleně, jenže jak oznámila zpravodajská relace polské televize, onoho březnového dne naprosto stejným způsobem zmizely na čas v neznámu další 4 osoby. K jejich únosu došlo asi 30 kilometrů severně od Ostravy. A na polském území byl zaznamenán i další unikátní případ. Zofia Namlich ze Svěbodžic se stala obětí opakovaných mimozemských pokusů. Sérii děsivých kontaktů odstartovala neobvyklá událost v létě roku 1986. Při vycházce do lesa zaslechli s manželem podivný hluk. Cosi se snášelo dolů z oblohy. Špičky stromů začaly praskat. Trvalo to možná 2-3 minuty a už jsem naproti sobě viděla, chtělo by se říci člověka, ale to nebyl člověk, pohyboval se jinak než my, jinak vypadal a zdál se mi velmi zvláštní. Přidal do kroku a choval se tak, jako by mě chtěl polapit. Obcházel mě v kruhu. Přiblížil se asi na 10 až 15 metrů, ne více. Bylo to velmi blízko a zastavil se. Stáli jsme naproti sobě. Díval se na mě, já na něho. Měl zvláštní černé oči. Pěkné i hrozné zároveň. Nikdy jsem takové oči neviděla. Měly tvar rybky, byly kulaté u nosu a zužovaly se směrem k okrajům a nikde ani kousek bělma. Díval se na mne, já na něho. Najednou zvedl ruce před hlavu s dlaněmi napřeženými ke mně. Na dolní straně zápěstí jsem zahlédla něco jako hodinky. Byl to tmavý kruh, v němž rotoval menší černý kotouček. Když jsem se do něj zadívala, začala jsem vidět dvojitě. Vše se mi rozmlžilo. Protírala jsem si oči a volala na muže, že nic nevidím. A on jen nežertuj. Byla jsem jako sparalizovaná, cítila jsem, jak ztrácím vládu nad tělem a vědomí mě opouští. Nohy jsem nemohla odtrhnout od země. Šokovanou Zofii Namlich odvezl z lesa její muž. Ochrnutí a slepota neustupovaly. Pacientka zůstávala upoutána na lůžko. Vyvolal tento stav prožitý úlek nebo ony záhadné kotouče na rukou podivného cizince? Obdobné náramky nacházíme vyobrazeny na zápěstí létajících nebeských géniů z asyrských reliéfů. Je to pouhá náhoda nebo odraz podobné zkušenosti? Dokáží příslušníci mimozemské civilizace vyvolat změny v lidském vědomí? Zofia Namlich, která byla opětovně unesena do UFO, to potvrzuje. Je to zvláštní, ale cestu do kosmické lodě si nepamatuji. Vím jen, že jsem stála uvnitř, těsně za hlavním vchodem, tak jak vcházíte do cizího domu. Minete první dveře a rozpačitě se rozhlížíte, byl to stejný pocit. Ten objekt byl velký, rozdělený na 4 části. Jedna byla zaoblena do tvaru želvýho krunýře. Celé to mělo stříbrně šedou ocelovou barvu. A tam mi tehdy provedli operaci a pak mě vrátili na zemi. Na druhý den ráno jsem seděla v kuchyni, mám tam svůj oblíbený kout. Manžel vyšel z ložnice, pohladil mě po hlavě a řekl, tak ty budeš lysá, dělá se ti pleš. A já říkám, nedotýkej se mě. Hlava mě nebolela, cítila jsem se dobře, ale přitom doteku mnou projelo nepříjemné brnění. Lékaři získali podezření, že v hlavě Zofie Namlich se nachází zjevně cizí těleso pravidelného tvaru a rozhodli se pro komplexní vyšetření. Podrobila jsem se vyšetření na tomografu s kontrastem, tedy velmi důkladnému vyšetření, a tam se definitivně prokázalo, co mě trápí. Mám v hlavě těleso větší než kostka cukru, přesně 2x2 cm a vysoké přes 1 cm. A tehdy se lékaři zachovali velmi divně. Tak divně, až jsem dostala šok. Vytrhli papíry z počítače, zavřeli se v ordinaci a nikdo se mnou nepromluvil. Dodnes mi neřekli jediné slovo. Byla jsem tam ještě 2x ve snaze cokoliv se dozvědět, protože když jsem se podrobila vyšetření, mám přece právo znát výsledek. Myslela jsem si, že by se mnou měli ten problém probrat. Ale nikdo se mnou nechtěl mluvit, zůstaly mi jen první výsledky. V
Zpráva vyhotovená doktorem Sasiatkem v diagnostickém centru ve Vroclavi potvrzuje neobvyklé ohnisko o rozměrech 2x2x1 cm. Snímky jasně ukazují v levé zadní části mozku přítomnost cizího tělesa. Jeho naprosto pravidelný tvar vylučuje přirozený původ. Jisté indicie naznačují přítomnost kovu. Předmět zcela jistě musel vzniknout uměle a do hlavy být voperován. Otázkou zůstává, kým. Je to mimozemský implantát? V německém městečku Waldenburg se nachází další důkaz mimozemských experimentů. Součástí místního vlastivědného muzea je i přírodovědný kabinet, v němž jsou shromážděny stovky fascinujících exponátů. V rozměrném skleněném válci je pod názvem Monstrum Humanum uložen velmi zvláštní tvor. Jeho ohromná hlava šokuje vysokým kuželem neuvěřitelně protáhlé lebeční klenby. Jak se zdá, není to odraz deformace, ale přirozená podoba. Oči připomínají obří hmyz. Nadměrně velké kulaté bulvy jsou usazeny v kapkovitě protažených důlcích. Nepatrný nos s malými otvory se podobá zobáčku. V pootevřených ústech bez rtů se rýsuje tuhý jazyk. Ruce jsou složeny k tělu jako křídla a mají jen 4 velmi dlouhé prsty. Chodidla disponují stejným počtem prstů a jsou nesmírně plochá jako kachní. To nejsou nohy určené pouze pro chůzi po zemi, ale i k pobytu ve vodě. Při pohledu na toto stvoření se neubráníte myšlenkám na božské bytosti z legend a artefaktů andských indiánů, Maorů, Polynézanů a dalších národů. Na kosmické tvory s protáhlými lebkami, obřími zraky a 4 prsty na končetinách. Podobní mutanti s ptačí hlavou byli zobrazováni vždy tam, kde došlo k úzkému kontaktu s obyvateli jiných vesmírných světů. Peruánští močikové je ve svých rytinách rovnou posazovali na létající stroje s tryskami, aby jasně naznačili jejich kosmický původ. Je dítě z Waldenburgu podobným ptačím mutantem, nebo jen krutě poznamenanou lidskou zrůdou? Nelze přehlédnout, že od jiných znetvořených novorozenců se značně liší. Jak zaznamenávají dobové prameny, jeho matka Johana Šmídová z města Tauchy ho přivedla na svět mrtvé v roce 1735. Podle ufologa Hartwiga Hausdorfa byla oplodněna vetřelci z vesmíru, kteří se pokusili spojit vlastní a lidské geny, aby kříženec disponoval jejich vlastnostmi. Bohužel se to nepodařilo a tvor získal pouze vnější podobu, kterou tak dobře známe ze zpráv o přistání UFO i z četných legend a starověkých artefaktů. Hausdorfův názor podporuje jeden bezesporu zajímavý fakt. Právě v období před narozením ptačího dítěte se nad Německem až podezřele často pohybovaly obří létající objekty. Je tedy stvoření z Waldenburgu potomkem některého z členů posádky těchto nepozemských létajících strojů? Můžeme připustit, že je křížencem lidské a mimozemské rasy? Dítě podobající se legendárním 4prstým dlouholebým bytostem z kosmu. Starověké rytiny tvorů ve skafandrech. Unikátní kosmické rituály. Únosy do UFO. Necítíme z přemíry těchto podivuhodných skutečností a nevysvětlitelných nálezů tajemný dech vesmíru. Není to dostatečně výmluvné svědectví o opakovaných návštěvách bytostí odjinud? Stále netrpělivě čekáme na rozhodující důkazy existence mimozemských civilizací. A možná je již dávno máme před očima.